Zdravím vás, přátelé. Chcete slyšet úžasný fakt? Lidský mozek je nejvýkonnější počítač na Zemi. Má asi 100 miliard neuronů, které zpracovávají trilion synapsí, tedy je výkonnější než ten nejvýkonnější superpočítač, který se nyní nachází v Japonsku. Nejvýkonnější počítač vyrobený člověkem, tedy celá místnost plná superpočítačů, dosahuje pouze 0,3% procesního výkonu lidského mozku, vyprodukovaného za jednu vteřinu. To znamená, že kdyby se vyrobil počítač, který by dokázal dělat všechno to, co dokáže lidský mozek, byla by zapotřebí tak veliká budova, jako je Empire State Building v New Yorku, aby se tam celý vlezl. Pohltil by veškerou energii z Niagarských vodopádů a všechna voda z Niagarských vodopádů by byla zapotřebí na jeho chlazení. Ve skutečnosti nejvýkonnější superpočítač na světě dosahuje pouze polovinu inteligence myšího mozku. Bible nám hodně vypráví o tom, co můžete udělat, abyste měli bystřejší mozek. Vítám vás na této přednášce Zjevení pro dnešek. Dobrý večer, přátelé. Znovu vás chceme přivítat v programu Zjevení pro dnešek. Toto je živé interaktivní studium Bible zaměřené na nejdůležitější proroctví a pravdy v Bibli. Chceme tedy přivítat všechny, kdo se k nám připojili v Severní Americe i po celém světě. Jsme rádi, že jste s námi. Je to skvělá zkušenost studovat tato důležitá proroctví. Dnes máme velmi důležité téma s názvem Babylonská hostina a za chvíli se do něj pustíme. Rádi bychom pozdravili naše přátelé, kteří nás sledují v různých jazycích, do kterých je tento program překládán. Máme zprávu, že je překládán do srbštiny, takže chceme pozdravit diváky, kteří nás sledují v srbštině, ale také v italštině, španělčině, thajštině i vietnamštině. Pozdravujeme všechny, kteří tento program sledují na různých místech v různých jazycích. Připomínám, že po přednášce budeme odpovídat na vaše biblické otázky. Takže pokud máte biblickou otázku, můžete ji napsat do komentářů na facebookové stránce Amazing Facts. Pokusíme se odpovědět na co nejvíce otázek. Také vám chceme poděkovat za úžasná svědectví, které nám posíláte. Chtěl bych dnes přečíst několik z nich. Redam z Norska nám napsal, vaše programy jsou pro mě velkým požehnáním. Vysvětlujete Bibli velmi jasně a srozumitelně. Pozdravujeme tedy diváky v Norsku. Gama z Filipín nám píše, děkuji za tyto programy, přiměli mě, abych začal číst Bibli znovu. Amen. Doufáme, že to bude výsledkem těchto přednášek. Devion z Jamajky píše, jsem požehnán, že vás mohu poslouchat. Tolik jsem se toho naučil. Nemůžu se dočkat dalšího programu, děkuji. Pak nám píšou Lenny a Kem z Ventury v severní Kalifornii. Není to tak daleko od nás. Mají malou skupinu, která se setkává u nich doma. Sledují všechny přednášky a píšou. Jsme nadšení, že se můžeme podělit o tyto biblické pravdy a že máme materiály pro ty, kteří hledají biblickou pravdu. Takže chceme pozdravit všechny diváky, kteří nás sledují z Ventury v Kalifornii a také z jiných míst naší země. Jak už bylo zmíněno, dnešní téma má název Babylonská hostina. K této přednášce máme také studijní příručku se stejným názvem Babylonská hostina. Ta je dostupná ke stažení zdarma na stránkách zjeveniprodnešek.cz. Chceme vás povzbudit, abyste si ji přečetli a vyplnili odpovědi. Pomůže vám to lépe pochopit pravdy, které studujeme. Také vám chceme nabídnout knihu zdarma s názvem Pohoda a zdraví. Kniha vám ukáže překvapivě jednoduché způsoby, jak se vyhnout mnoha chronickým chorobám. Kniha vznikla ve spolupráci Marka Finleyho a Petra Landlese. Pokud chcete, můžete si o ní zažádat na e-mailu knihy@zjeveniprodnešek.cz, který je pod videem, nebo vyplňte formulář na stránkách zjeveniprodnešek.cz, záložka přednášky a kniha vám bude zaslána poštou. Tato kniha je k dispozici také ve formátu PDF. Můžete si ji stáhnout nebo přečíst na našich stránkách. Je to skvělá kniha, kterou můžete sdílet i s vašimi přáteli. Takže nepřehlédněte tuto nabídku. Teď bychom rádi pozvali kazatele Daga dopředu a připravíme se na dnešní přednášku. Kazateli Dagu, to je jedna z mých oblíbených přednášek. Je velmi praktická a užitečná. Myslím, že našim přátelům přinese požehnání.
Ano, budeme mluvit o tom, jak si mohou oddálit svůj pohřeb. Myslím, že každý bude ohromen tím, co o tom říká Bible. Ano, určitě. Pomodleme se. Drahý Otče v nebi, děkujeme ti, že můžeme otevírat tvé slovo a studovat nejen to, co nám sděluješ o věcech, které se stanou v budoucnosti, ale také praktické pravdy a informace, které nám dáváš pro náš každodenní život. Děkujeme ti za ten čas, prosíme tě, buď s námi. V Ježíšově jménu, amen. Amen. Děkuji, kazateli Rossi. Chci znovu všem připomenout, že hned po skončení přednášky se kazatel Ross vrátí, posadíme se a budeme odpovídat na vaše dotazy k tomuto tématu nebo k dřívějším přednáškám. Tímto vás zveme, abyste zůstali s námi až do té doby. Víte, dnešní studium je jedno z mých oblíbených. Budeme mluvit o zdraví. Můžete si pomyslet, nalákal si nás kazateli Dagu, říkal si, že budeme mluvit o zjevení a ty přednášíš o zdraví. Ale kniha Zjevení vlastně o tom něco říká. Mluví o našem obnovení a stromu života. První tři kapitoly v Bibli pojednávají o tom, jak člověk ztratil přístup ke stromu života kvůli hříchu, protože snědl špatnou věc a byl vypuzen ze zahrady. Do světa vstoupil všechen hřích a utrpení. A poslední tři kapitoly v Bibli v knize Zjevení pojednávají o opětovném návratu k tomu stromu, kdy se člověk znovu bude radovat z věčného života. Avšak existují určité praktické věci, které můžeme udělat nyní, abychom měli hojnější život, a Bible o tom hovoří. Jedna z prorockých knih, do které se podíváme, je kniha Daniel. Je zajímavé, jak tato prorocká kniha začíná. Pojednává o zápasu, co jíst a co nejíst. Když se podíváte do první kapitoly knihy Daniel, najdeme tam náš příběh pro dnešek. Král Nebukadnesar přišel a zničil Jeruzalém, spálil a zničil město. Krátce předtím, než to udělal, odvedl zajatce do Babylonu. Pozbíral vybrané mladé muže, kteří v podstatě byli potomky krále Davida a Ezechiáše. Chtěl mít nějaké mladé muže, které by mohl vyškolit na babylonském dvoře. Vždy si vybíral nejbystřejší a nejlepší z různých království, které si podmanil. Nechal je vyučit svou řeč, své umění, svou vědu, aby mohli být součástí jeho vládního kabinetu, aby byli jeho mudrci, poradci. Vždy vyžadoval nejlepší z nejlepších. Mezi těmi, kteří byli vybráni, byl Daniel, Ananiáš, Mišael a Azariáš. Měli být uvedeni do babylonské univerzity. Král řekl, na mé náklady se o vás postarám, dám vám slušné ubytování, budete na tom mnohem lépe než jiní zajaci, kteří jsou trochu více než otroci, a budu vás krmit nejlepším babylonským jídlem. Ale byl tady problém. Babylonský pokrm obsahoval věci, které Bůh svému lidu zakázal jíst. Můžete to číst v Danieli 1:8. Daniel se však rozhodl, že se neposkvrní pokrmy a vínem z královského stolu. Bible říká, že naše tělo je chrámem Ducha Svatého a kdokoliv poskvrňuje tento chrám, toho Bůh zničí. To je v Novém zákoně. Daniel se rozhodl, že neposkvrní své tělo těmito nečistými pokrmy nebo fermentovaným babylonským vínem. Vrchní komorník, který měl na starost Daniela a jeho tři přátele, měl obavy. Řekl, podívejte se, chlapci, moje povinnost je, abych se o vás staral, dobře krmil, abyste zdárně ukončili školu a měli dobré výsledky. Jakmile začnete vypadat bledě, přijdu o hlavu. Nemůžu vám dovolit nejíst nejlepší pokrm. Daniel řekl, uzavřeme dohodu. Dej nám 10 dní, vyzkoušej nás. Daniel 1:12. Zkus to prosím s námi na 10 dní, ať nám dávají k jídlu jen zeleninu, něco jako zeleninový guláš, a k pití vodu, potom porovnáš, jak vypadáme. Řekl, dobře, to zní rozumně. A tak po 10 dnech, kdy Daniel a jeho přátelé jedli v podstatě vegetariánskou stravu a pili vodu, Bible zaznamenává, že po 10 dnech vypadali zdravěji a silněji než všichni mladíci, kteří jedli z královského stolu. Víte, babylonský pokrm obsahoval věci, o kterých Bible říká, že jsou zakázané a nečisté. Daniel a jeho přátelé věřili, že pro Boha je to tak důležité, že byli ochotni dokonce položit za to své životy a řekli, my se neposkvrníme nečistým babylonským jídlem.
Na konci této kapitoly je nám řečeno, že Daniel a jeho přátelé byli vyzkoušeni králem a jeho poradci a nalezli je 10x moudřejšími než všichni královi dvorní poradci. Nejen to, ale v posledních verších se píše, že Daniel tam setrval až do dnů krále Kýra. Daniel žil zhruba do 100 let. Hned první kapitola v této prorocké knize nám říká, že existuje spojitost mezi tělem a duchem. A rozhodnutí starat se o své tělo má dopad na vašeho ducha. Je to velmi prosté. Jsme kombinací ducha, Bůh k nám promlouvá skrze naši mysl, a těla. Tyto dvě oblasti spolu působí v našem mozku. A jestliže se staráte o své tělo, zdokonalí se vaše mysl a mozek. Budete lépe myslet, můžete lépe reagovat na Ducha Svatého, lépe slyšíte Boží hlas. Satan chce zničit naši mysl a naše těla. On nás chce zničit jakýmkoliv způsobem, ale Bůh nám ve svém slově dává pokyny, abychom měli zdravý, delší a silnější život, a budeme o tom mluvit. Avšak než se dostaneme k otázkám k naší přednášce, vždy rádi vyjdeme ven mezi lidi. Zeptáme se jich, co si myslí o některých záležitostech týkajících se Bible a zdraví. Vhodná strava, cvičení a podobné věci, je dokázáno, že s pomocí těchto věcí můžete žít šťastnější a delší život. Myslím, že zdravý životní styl a zdravý pravidelný pohyb, cvičení nebo strava vám pomůžou prodloužit život. Myslím, že jsou studie, které prokazují, že ano. Ale myslím, že můžete jíst cokoliv chcete, nevím. Věřím, že si můžete prodloužit život zdravou stravou, když budete každý den jíst rostlinnou stravu. Celozrnná strava je lepší než zpracovaná. Já se to tak snažím dělat. Mrchožrouty, ty bychom neměli jíst a neměli bychom jíst prasata. Věřím, že je to hřích být pod vlivem alkoholu v specifickém smyslu. Takže ano. Rozhodně ne příliš tučná jídla. Nejsem si vědom, že je nějaké jídlo nebo pití, které bychom neměli konzumovat na základě něčeho v Bibli. Měli bychom dávat pozor nejenom na to, co dáváme do svého těla. Nejedná se jenom o konzumaci jídla, ale i špatná pokušení v životě. A také je třeba se chovat ke svému tělu s láskou a laskavostí. Pak dostaneme lásku a laskavost zpět. Ti, kteří jsou znovu zrozeni, kteří přijali Ježíše Krista jako našeho Pána a Spasitele, v nich přebývá Duch Svatý. Tedy Bůh už nežije v chrámech vybudovanými lidmi, ale uvnitř lidí. OK, tady to máte, přátelé. To jsou zajímavé postřehy od lidí na otázku, co Bible říká o důležitosti zdraví, o Duchu Svatém přebývajícím v nás a že naše tělo je chrámem Ducha Svatého. My se podíváme, co o tom říká Boží slovo. Název dnešní lekce se vám může zdát trochu zvláštní. Babylonská hostina. V knize Zjevení najdete slovo jíst 7x a mluví o konzumaci špatných i dobrých věcí. Říká o jezení jídla obětovaného modlám. To by byla babylonská hostina. A pak Ježíš říká, dám vám jíst ze skryté many chléb života. Takže máme duchovní pokrm a fyzický pokrm od Boha a ze světa. Tedy podíváme se a zjistíme, že tělo a duch jsou ovlivněny těmito rozhodnutími. První otázka. Zde půjdeme k Božímu slovu. Jaká byla původní strava, kterou Bůh dal pro lidstvo? Když Bůh stvořil člověka, jaká byla pro něho původní strava? V Genesis 1:29 čteme. Bůh také řekl, hle, dal jsem vám všechny byliny vydávající semeno na celém povrchu země i každý strom, na němž je ovoce vydávající semeno, to vám bude za pokrm. Tedy když Bůh stvořil člověka, tak původní strava pro něho byla vegetariánská. Pamatujte, že v zahradě Eden nic neumíralo. Původní plán před hříchem byl, aby vše žilo. Takže lidé nejedli zvířata. Původní strava byla ovoce, obiloviny, ořechy, luštěniny. Pak se ale situace vyvinula jinak. Naše druhá otázka. Když Adam s Evou zřešili, o jaké jídlo Bůh doplnil jejich stravu? Ve třetí kapitole čteme, a budeš jíst polní rostliny. Řekli bychom tomu zelenina. Možná tam byly nějaké enzymy nebo něco, co bylo v ovoci ze stromu života, které už teď neměli. A tak Bůh řekl, musíte jíst také zeleninu. Vím, že je hodně mladých lidí, kteří by si přáli, aby tento verš nebyl v Bibli.
Když se ptám lidí, co je ovoce a zelenina, jsou překvapeni, ale vy to určitě víte. Jaký je rozdíl mezi ovocem a zeleninou? Jablko? Ovoce. Cuketa? Ovoce. Avokádo? Ovoce. Mrkev? Zelenina. Brambory? Zelenina. Růžičková kapusta? A co květ? To není poživatelné, to je něco jiného. Lidé jsou překvapeni, že cokoliv je produktem květu, je technicky vzato ovoce. Takže byla jim přidána zelenina. Uvedu další úžasnou zajímavost, o které jsem četl v roce 2015 nebo v roce 2013, o tom, jak Janet a Alan Murray byli zapsáni do Guinnessovy knihy rekordů. Uběhli 16 000 kilometrů kolem celé Austrálie. V podstatě uběhli každý den maraton po dobu 365 dní a ještě k tomu přidali jeden maraton navíc 1. ledna. Oběhli nejen celou Austrálii, ale také i celou Tasmánii. Janet se uzdravila z rakoviny a věřila, že to bylo díky přechodu na vegetariánskou a veganskou stravu. Celou dobu, kdy běželi, byli na vegetariánské stravě, byli nadšení vegetariáni a vegani. Když to uběhli, bylo jí 64 let a Alanovi 68. Ano, dobrá strava je prospěšná pro delší a energetičtější život, ale i na odvrácení některých nemocí. Zajímá se Bůh o naše fyzické zdraví? Lidé si myslí, že Bible je pouze duchovní kniha a že nemá žádné praktické informace o tom, jak se cítíte fyzicky. Není tomu tak. Matouš 4, verš 23. Ježíš pak procházel celou Galileji, učil v jejich synagogách, hlásal evangelium o království a uzdravoval každou nemoc a každý neduch mezi lidmi. Bůh chce, abychom byli zdraví. Jeho původní plán pro lidi byl, aby žili na věky. Satan přinesl nemoci a choroby a všechno to přišlo kvůli hříchu. Existuje několik základních biblických principů, které nám Bůh dává ve svém slově. Pokud podle nich budeme žít, máme mnohem větší šanci žít delší život. Upřímně řečeno, rád bych odešel jako Mojžíš. Mojžíš žil do 120 let a Bůh řekl, Mojžíši je čas zemřít. Vyšplhal se na vrchol hory. A Bible říká, jeho zrak nezeslábl ani jeho přirozená síla se nezmenšila. A zemřel. Takhle by to mělo být, být aktivní až do konce. Ale kvůli životním návykům většiny lidí v západním světě, hodně lidí posledních 30 let života umírá zaživa. To je jeden z důvodů, proč náš zdravotní systém téměř zbankrotoval. Je to kvůli životnímu stylu průměrného člověka. Lidé jsou krmeni špatnými informacemi a výsledkem toho je konzumace špatného jídla a důsledkem toho trpí. Ve 3. Janově 1.2 Bible říká, milovaný, především si přeji, abys ve všem prospíval a byl zdrav, tak jako prospívá tvá duše. Na to nezapomeňte. Bůh se zajímá o prospěch vaší duše, ale zajímá se i o váš fyzický prospěch. Kdyby to nebyla pravda, proč by nám chtěl dát nová těla, když se dostaneme do nebe? Zajímá se o to, jak se cítíme. Cokoliv, co křesťan dělá, dělá kvůli tomu, že miluje Boha a své bližní. Když se cítíte lépe, když jste zdraví, můžete lépe sloužit Bohu a svým bližním. Takže protože milujete Boha a svého bližního a sebe, potřebujete pečovat o svá těla. Je to součást Božího plánu. Toto téma mě vždy natchne, protože když jsem vyrůstal, jedl jsem doslovně jako na babylonské hostině. Víte, Babyloňané nežili podle zdravotních pravidel jako Židé. Jedli všechno, co běhá a plazí se po zemi. Je zajímavé, že někdy si lidé myslí, že bohaté jídlo bude to lepší, ale ve skutečnosti v bohatých zemích jsou větší nemocnice, protože mají více nemocí než v některých chudých zemích. Když jsem vyrůstal, jedli jsme šneky, želvy, žabí stehínka, jídával jsem veverky, chřestýše, kde jakou havěť. A nemyslím si, že jsem byl zdravý až do mých 17 let. Budili jsme se ráno, s bratrem jsme vyrůstali v New Yorku a sami jsme si dělali snídani. Byly to sušenky, sladkosti, byli jsme nějaký koncentrovaný pomerančový džús, čaj nebo kávu, dokonce jako děti.
Není divu, že jsem pak měl spoustu energie a měl problémy, když jsem chodil do školy. A bylo to asi do mých 17 let, než jsem žil v horách. Tam jsem neměl žádné chlazení, nemůžete si tam přinést konzervy. No, můžete, ale je to velmi těžké. Tak si sebou vezmete sušené jídlo. Jedl jsem hodně rýže, fazole a jednoduché věci. Poprvé ve svém životě jsem se začal cítit opravdu zdravý. Bylo mi 17 let, když jsem začal chápat souvislosti. Bible říká, u Jana 10:10 Ježíš řekl, přišel jsem, aby měli život, život v plnosti. Vložil jsem tedy obrázek banánového George. Byl to známý občan Cypress Gardens na Floridě. Začal s vodním lyžováním, když mu bylo 47 let. Zamiloval si to. Z obrázku to nepoznáte, ale lyžuje bosý. Doufám, že je jasné, že nemá zubní protézu, protože drží provaz ve svých ústech. Žil až do 98 let, říkali mu banánový George, protože miloval žlutou barvu a pořád jedl banány. Tedy pečujte o sebe a můžete mít delší a silnější život. O tom mluvíme. Dáme vám klíče k tajemství, takže poslouchejte pozorně a ukážeme vám propojení s Biblí. Otázka číslo 4. Bůh zaslíbil dětem Izraele, že jestliže mu budou sloužit a poslouchat ho, odejme od nich všechny nemoci. Navíc řekl, a nevložím na vás žádné nemoci, kterými trpěli Egypťané. Dodržel tento slib? V Žalmu 105, verši 37 čteme, vyvedl je, to znamená z Egypta, a nikdo z jejich kmenů nebyl vyčerpaný. Mohlo jich tam být asi 2 miliony, protože je řečeno, že měli asi 600 tisíc mužů, kteří mohli jít do války, plus ženy a děti. Dokážete si to vůbec představit? 2milionový národ a žádná klinika, nikdo není nemocný. Lékař jen sedí a kouká celý den na hodinky, nemá co na práci. Nebylo by to nádherné? Dal jim určité zdravotní principy, když procházeli pouští. A když je budeme dodržovat, můžeme také zakusit takové zdraví. Teď chci mluvit prakticky. Před léty mi doktor řekl, jedna z nejdůležitějších věcí, které můžete udělat pro dobré zdraví, je vybrat si velmi pečlivě své předky. Je pravda, že kvůli hříchu máme genetické problémy a někteří lidé budou více náchylní k určitým nemocem než jiní. Ale i s vašimi geny můžete oddálit problémy, které přijdou tím, že se budete starat o své zdraví. Jeden z důvodů, proč jsem tak nadšený tímto tématem. Jednou jsem četl o Jackovi Lalane, nevím, zda si ho někdo pamatuje. Za mých let, když jsem byl dítě, byl zdravotním guru pro celou Severní Ameriku. Ženy v domácnosti ho sledovaly každé ráno, moje babička ho měla vždy puštěného. Mýval na sobě svou kombinézu a dělal takzvané skákací panáky. Ty pochází od Johna Lalane. O tom jste možná slyšeli. Žil až někdy do 90 let. Myslím, že když mu bylo 70 let, plaváním tahal za sebou loď se 70 dětmi přes záliv San Francisco. Myslím, že to udělal znovu, když mu bylo 80 let, ale tehdy to udělal v San Diego. Malý muž, asi 160 cm, ale důvod, proč byl tak zdravý, a uvědomilý je, že jeho otec měl infarkt ve věku 45 let a Jack Lalane byl tím velmi otřesen. Jednou slyšel podobnou zdravotní přednášku od někoho, kdo mluvil o zdraví a Bibli. Toho tak změnilo, že nasměroval celou generaci na důležitost pečování o své tělo a o zdraví. A sám to předvedl. Když ještě žil, napsal mi krátký dopis a poděkoval mi za tyto přednášky. Proč je pro Boha naše zdraví tak důležité? 1. Korinským 6, 19 a 20. Copak nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého? Proto svým tělem vzdávejte čest Bohu. Římanům 12, 1. Abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. Víte, patříte Bohu z několika důvodů. Za prvé, stvořil vás. Za druhé, vykoupil vás, poté, co byl jeho plán uloupen. Tedy když se mu vydáte a poprosíte ho o přebývání jeho ducha ve vás, pak bude chtít žít svůj život ve vás. To řekl Pavel. Už nežiji já, ale Kristus žije ve mně. Pokud vaše tělo bude chrám pro Ducha Svatého, pak nebudete chtít, stejně jako Daniel a jeho přátelé, poskvrnit tento chrám.
Když to zjednodušíme, přátelé, nejdůležitější část vás je váš mozek. Bůh vám dal nohy proto, aby mohli nosit váš mozek. Máte ruce, aby dělali rozkazy vašeho mozku. Pokrm je tady proto, aby váš mozek měl vhodnou výživu. Jste tím, kým jste kvůli vašemu mozku. Můžete přijít o ruku, o chodidlo nebo o paži, či nohu a pořád to můžete být vy. Jednou jsem slyšel svědectví Johnny Erickson. Mnozí z vás to slyšeli před léty. V 16 letech měla nehodu při potápění. Byla v podstatě ochrnutá od krku dolů. A chtěla spáchat sebevraždu. Připadalo jí, že její život skončil. Víte, co mohla dělat? Ale pořád měla velmi bystrou mysl. Našla Boha a to zcela změnilo její život. Nakonec prožila velmi aktivní život. Dnes je stále naživu, zpívá písně, dovede malovat obrazy se štětcem v ústech. Cestovala s Billy Grahamem, vyprávila svůj příběh a oslovila mnohé, aby přijali Boha. Řekla, že se moc těší na nové tělo v nebi. Ale v jednom okamžiku života si říkala, nemám pro co žít, protože všechno od krku dolů se jeví jako zbytečné. K čemu je život? Avšak měla mozek. V tom je celá podstata, protože právě mozek vás dělá tím, kým jste. Když nejíte, nepijete, nemáte dostatek pohybu, nepečujete o svoje tělo, to vše ovlivní váš mozek a skrze mozek s vámi Bůh komunikuje. Nevím jak vy, ale když dělám vše, co můžu, abych pečoval o své tělo a myslím, že jako dědeček 8 vnoučat jsem v dobré kondici, vím, že stárnu. Budu dělat vše, co je v mých silách, abych oddálil svůj pohřeb, abych byl co nejvíce produktivní až do konce a věřím, že obdržím nové oslavené tělo, když přijde Ježíš. Bible říká, najednou v okamžiku budeme proměněni, obdržíme oslavená těla jako jeho tělo. Avšak nemyslím si, že Bůh mi dá nové tělo, když si zničím to staré. Vysvětlím to. Kdybyste přišli ke mně domů a řekli, Dagu, jedeme se ženou na krátkou dovolenou do Mexika, můžeme si půjčit tvoje auto? A jelikož jste mý přátelé, řekl bych, proč ne, mám ještě jedno auto, půjčím vám ho. Po dvou týdnech na dovolené přijíždíte k mému domu a já vás slyším přijíždět. Slyším hrozné bouchání, podívám se a to auto poskakuje a cuká na prázdné pneumatice, rávky vzadu jiskří, od motoru se kouří, jedny dveře visí. A když vjedete na můj dvorek, přední světlo spadne. Auto hučí a z chladiče vychází pára, ze spodu teče olej. Vůz je celý obouchaný, jako byste s ním najeli na demoliční linku. Pak vyskočíte a řeknete, kamaráde, to byl bezva výlet, trochu jsme se projeli na závodech, Baha 1000, doufám, že ti to nevadí. Rádi bychom zase jeli v příštím roce. Můžeme si půjčit tvé auto? Už vám svoje auto nepůjčím. Podívejte, co jste s ním provedli. A jestliže chcete, aby vám Bůh dal nové tělo, pak ukažte, že jste svědomití tím, že pečujete o tělo, které vám dal. Život je dar, nestvořili jste se sami, patříte Bohu. Mimochodem, když si koupíte nový vůz někde ve skřínce pod palubní deskou, obvykle najdete uživatelskou příručku. Tu příručku napsal výrobce, který pravděpodobně zná to auto lépe než kdokoliv jiný. A v posledních letech jsem měl s auty velký úspěch, protože jsem jezdil na pravidelné kontroly podle příručky. Staral jsem se o svá auta. Jezdil jsem s nimi, dokud neměli najeto kolem 200 000 kilometrů. Do té doby jsem nemýval žádné problémy. Pak jsem se už snažil vyhýbat se velkým výdajům. Ale výrobce opravdu ví, co auta potřebují. Kdo je náš výrobce? Říká nám ve svém slově, že ideální strava pro člověka je vegetariánská. Samozřejmě včetně zeleniny. Já už to praktikuji mnoho let a cítím se velmi dobře. Už bych se nikdy nevracel zpátky. Pečujte o svá těla. Bible neříká, že musíte být vegetarián. To je jen moje osobní zkušenost. Jaké je dobré biblické pravidlo pro zdravý život? Ať tedy jíte, nebo pijete, nebo cokoliv děláte, všechno čiňte k Boží slávě. Pokud je možné jíst a pít k Boží slávě, pak je zřejmé, že je možné i nejíst a nepít k Boží slávě. A je hodně lidí, kteří nejí a nepijí k Boží slávě a trpí kvůli tomu. Rve mi to srdce. Někdy jdu do obchodu, abych něco koupil a nemůžu si nevšimnout, co lidem překypuje z nákupních vozíků. Někdy se na ně podíváte a na jejich nákupní vozík a vidíte určitou spojitost. Asi víte, co mám na mysli. Rve mi to srdce, protože oni v tom nevidí souvislost. Nebo jim nikdo neřekl o té souvislosti.
Kolik utrpení a výdajů to stojí a kolik jim to odebírá z jejich života. Podívejme se teď na několik věcí, jak můžete nepít k Boží slávě. Prosím? Aha, Karen mi říká, že jsem nepřečetl otázku, děkuji. Otázka číslo 7. Měli by křesťané používat alkoholické nápoje? Tedy mluvíme o jezení a pití k Boží slávě. Víno je posměvač, pivo je výtržník, kdo se jím dá zavést, není moudrý. Znovu to říkám, alkohol je návykový, ničí mozkové buňky a dramaticky ovlivňuje naši schopnost usuzovat. To není verš, to je vědecký fakt. Víte, tohle je něco, co mi skutečně leží na srdci kvůli těm faktům. Občas se setkávám s křesťany, kteří mi říkají, což pak Ježíš neproměnil vodu ve víno, takže křesťané můžou pít víno. Ne, Ježíš proměnil vodu v roznovou šťávu. Ježíš by nedělal sud chlastu, aby večírek mohl pokračovat. Když se podíváte na množství vody, která byla v těch nádobách, které naplnili, bylo jí hodně. Chtěl to udělat. Oni řekli, ty jsi zachoval to nejlepší nakonec. Jan 2. kapitola. Oni mohli mít alkoholické víno po celý rok, ale čerstvou hroznovou šťávu mohli mít pouze v době sklizně. Ježíš vytvořil výbornou čerstvou šťávu jako symbol jeho vlastní krve, kterou měl dát pro celý svět. Ježíš by nikdy nepodpořil lidi, aby se opíjeli. Když se podíváte do Bible, Noé pil víno a chodil nahý. A jako důsledek byli členové rodiny prokletí. Lotovi dcery opily svého otce a spáchali incest. David se snažil opít Uriáše, aby jednal proti své vůli. A platí to i dnes. Mnozí lidé udělali pod vlivem alkoholu něco, co by za jiných okolností nikdy neudělali. Více jak polovina lidí, kteří jsou ve vězení, spáchali trestný čin pod vlivem alkoholu. Více jak polovina lidí je na pohotovosti kvůli nehodám a zraněním spojenými s alkoholem. Ve více jak polovině oznámení domácího násilí hraje roli alkohol. S takovými údaji v naší společnosti, jak moc by to měli křesťané podporovat? Můžete říct, já to dělám střídmě, ale jeden ze sedmi uživatelů alkoholu se stává problémovým konzumentem nebo alkoholikem. Kdybyste měli psa, který by kousnul jednoho ze sedmi lidí, kteří by k vám přišli, nechali byste si ho? Ne, přátelé. Víte, svým špatným svědectvím můžete zničit někomu život. Měl jsem přítele, který byl alkoholik, ale zvítězil nad ním. Jednoho dne byl po bohoslužbě pozván na návštěvu k nějakému kazateli. Nebyl to kazatel naší církve. A můj přítel byl šokován, když u stolu nalévali víno. Začal se třást a vypadal znepokojeně. Ten kazatel se ho zeptal, jsi v pořádku? On řekl, ne zcela, víte, jsem alkoholik. Jsem čistý a střízlivý, nyní už 8 měsíců. A nikdy bych nečekal, že zde uvidím alkohol. Bible říká, nedělej nic, co by mohlo způsobit pád tvého bratra nebo sestry, protože to nepotřebujete a protože je to návyková droga, protože je tolik jiných možností, proč byste chtěli s alkoholem manipulovat, byť jen trochu. Nemyslím si, že by křesťané měli pít jakýkoliv alkohol. Znovu, Bible říká, že víno je posměvač, kdokoliv se jim dává zavést, není moudrý. Křesťané by neměli pít alkohol. Co Bůh učiní těm, kteří poskvrňují své tělesné chrámy? V první knize Korintským ve 3. kapitole, verši 16 a 17, čteme, co pak nevíte, že jste Boží chrám? Kdokoliv ničí Boží chrám, toho zničí Bůh. Proto Daniel zaujal tak rozhodný postoj, řekl, ne, naše těla jsou Božím chrámem. Jejich rodiče je to učili správně, byli rozhodnutí neposkvrnit své tělesné chrámy. To je to, co dělá Antikrist v knize Zjevení, poskvrňuje chrám. Můžete si o tom přečíst v 2. listu Tesalonickým ve 2. kapitole a u Matouše 24. Ohavnost zpustošení poskvrní svatyni. Vaše tělo je svatyně. A Bible nám v 10 přikázáních říká nezabiješ. A to také znamená, že nebudete zabíjet sami sebe. Tedy pokud vkládáte něco do svého těla a na každém balení je varování, to vás zabije, je to jako pomalá sebevražda. Druhá nejjednodušeji odvratitelná nemoc na světě je tabák, závislost na tabáku. Tabák je druhá nejdražší návyková droga v Severní Americe. Existuje spousta zdravotních problémů spojených s kouřením. Víte, tabák nemá ani žádnou výživnou hodnotu.
Vždy jsem se snažil představit si, co se dělo, když se Sir Walter Raleigh vrátil do Evropy a povyprávil jim o věcech, které objevil v Novém světě. A on řekl, podívejte, to se vám bude líbit. Roznesl všude listy a lidé řekli, wow, co je to? Indiáni tomu říkají tabák. Co s tím děláte? Koukejte. Pak ty listy smotal, zapálil a vdechoval dým. A lidé řekli, proč to vdechujete? Točí se z toho hlava. Neřekl jim, usadí se vám dehet v plicích, stanete se na tom závislí a zabije to více lidí než cokoliv jiného. Nějakou dobu to bylo moderní. Bylo to k dostání jen příležitostně. Lidé obvykle kouřili jednou denně, ale dnes je to rozšířené po celém světě. Je to jeden z nejsmrtelnějších návykových zvyků, které existují. Mluvím z vlastní zkušenosti, kouřil jsem několik let. Kouřili mi prarodiče, moje matka i otec. Viděl jsem důsledky toho na vlastní oči. Můj otec nakonec zemřel na rakovinu plic. Není na tom nic dobrého. Ano, vím, je to boj skoncovat s tím, věřte mi, vím to. Ale chci povzbudit každého, kdo s tím bojuje. Jestliže já jsem mohl přestat, můj otec přestal kouřit po 50 letech a žil déle. Můj děda také kouřil 50 let, i on přestal. A víte, jak se to stalo? Šel do nemocnice kvůli nějakým problémům s břichem a byl na pokoji ještě s jedním mužem. A když se díval na postel vedle sebe, viděl, jak si ten muž zapálil cigaretu, přiložil si ji ke svému hrdlu a kouřil ji přes díru v krku, protože měl kvůli rakovině odstraněný hrtan. Můj děda si tehdy řekl, končím s tím. Po 50 letech přestal kouřit, žil do 93 let. Každý může přestat. Můžete to udělat stejně, jako když jste začali. Nenarodili jste se kuřákem. Je to návyk, který jste se naučili. A můžete se to zase odnaučit. Potrvá to nějaký čas, ale budete moc rádi. Ušetříte hodně peněz. Je to tak drahé. Tedy jde to, přátelé. A pokud přemýšlíte, co dělat, co by udělal Ježíš? Dokážete si skutečně představit Ježíše s velkým chuchvalcem žvíkacího tabáku v ústech, s tekoucími slinami, nebo že by vykuřoval dýmové kroužky? Prostě to vůbec nevypadá jako kristovské, když jsou lidé na něčem závislí. Zejména, když takto pálíte peníze v dýmu, když je můžete použít na mnoho jiných dobrých věcí. Nevěřím, že Bůh chce, aby křesťané kouřili. Neříkám, že kdo kouří, nebude v nebi. Muž, který napsal slova písně, jak vzácná milost, kouřil až do dne své smrti. Nevěděl, že je to zlé. Byl to John Newton, lidé to tehdy nevěděli, ale my už toho dnes víme více. Potřebujeme se těch věcí zbavit, poskvrňuje to náš chrám. Jaké savce Bůh povoluje lidem konzumovat? Na počátku nebylo božím plánem pro Adama a Evu, aby jedli jakákoliv zvířata. Když Bůh řekl Adamovi, pojmenuj zvířata, nepodíval se na kuřata a neřekl kuřecí nugetky, nebo na krávu a neřekl velký kus Big Macu. Zvířata byla v podstatě jeho přáteli. Původně Bůh chtěl, aby lidé jedli vegetariánskou stravu. Po pádu do hříchu a poté, co byl ustanoven obětní systém, začali jíst malá množství masa. Bylo to spojené s obětováním. Bylo to jen zřídka. Potom po potopě, kdy všechna vegetace byla zničena, už to bylo mnohem více časté. Zvířata, která mají rozdělená kopyta, zcela rozdvojená kopyta, přežvíkavce. Tedy savci museli mít několik vlastností, aby byly čistí k jídlu. Měla to být zvířata z dobytka, která měla rozdvojená kopyta a byly přežvíkavci. Museli mít obě tyto vlastnosti zároveň. Ale i když je nám dovoleno jíst kozu, ovci, jelena a krávu, to neznamená, že je to pro nás zdravé. Zde je článek z Newsweeku před několika let. Nemoc šílených krav ve Spojených státech. Další, hrozba E. coli. Může vás tohle maso zabít? Slyšeli jsme o otravě salmonelózou spojenou s kuřaty a s vejci. Věda nám nyní dokazuje, že nejlepší věc, kterou můžete pro své zdraví udělat, je vyhýbat se živočišným potravinám. Z arašídového másla nedostanete vysoký cholesterol. Jednou, nemohl jsem tomu uvěřit, byl jsem v letadle a viděl jsem malý sáček arašidů, který nám dali. Bylo tam napsáno varování, obsahuje ořechy. To už bylo docela zajímavé, ale další věc, která tam byla napsána, bez cholesterolu. Řekl jsem si, jasně, že je to bez cholesterolu. Jsou to arašídy, není tam cholesterol.
je jen v živočišných potravinách. Čisté zvířata nejenom, že museli mít rozdělená kopyta, ale museli ještě k tomu přežvíkávat. Byly zapotřebí obě kategorie, protože existují zvířata jako prase. Levitikus 11, verš 7 a 8. Ani vepře, protože má rozdělená kopyta, zcela rozdvojená kopyta, ale vůbec nepřežvikuje. Je pro vás nečistý, jejich maso nejeste a jejich zdechlin se nedotýkejte, jsou pro vás nečistí. Bible říká, že prasata jsou ohavnost, jsou nečistá. Před léty jsem musel krmit prasata mého souseda. Soused měl ranč a když byl pryč, chodíval jsem tam a dojil jeho krávy a krmil jeho vepře. Byl jsem s nimi ve styku mnohem více, než bych chtěl. Jedinou věc, kterou vám můžu sdělit, je, že prasata jsou prasata. Prasata sní i člověka, když budou mít příležitost. Sní se navzájem, jsou to mrchožrouti. Možná máte prasátko jako mazlíčka, bez urážky. Lidé také mají pejsky. Prasata a psi jsou v Bibli ve stejné skupině. Mohou být inteligentní, ale neměli by sloužit jako pokrm. Jsou to mrchožrouti. A Bůh nechce, abychom jedli odpadkové koše světa. Neměli byste jíst káně nebo jestřába. Říká to Bible. Když zemře zvíře, Bůh to má ve své ekologii nastaveno tak, že káně a jiní ptáci, mrchožrouti, to čistí nebo prase na zemi. Neměli bychom konzumovat odpadkové koše v životním prostředí. Lidé dostávají různé druhy otravy z vepřového. Když lidé skonzumují svalovou tkáň obsahující cysty trichinů, svalovců, cysty jsou strávené v žaludku. Uvolněné larvy se pak přesouvají do střev a začínají nový cyklus života. Samičí červy trichinů žijí kolem 6 týdnů a za ten čas mohou uvolnit 15 000 larev. Migrace a vytváření cyst larev může způsobit horečku, bolesti a dokonce i smrt. Slyšel jsem, že když se provádí pitvy v některých komunitách, u jednoho z 5 lidí byly nalezeny důkazy trichinů, svalovců. Je tolik lidí, kteří nemají o tom ani ponětí a mají problémy. Mají burzitidu a artritidu a vůbec nevědí, že ve skutečnosti mají vepřovku, protože jedí vepřové maso. Problémem byly mikrovlnné trouby, protože mikrovlnky občas nevaří rovnoměrně. Lidé si dali do mikrovlnky vepřové maso a části masa se neuvařily. Já nechci jíst jídlo, ve kterém musím před konzumací zabít všechny červy. Lidé říkají, můžete jíst králíky, ale ne od dubna do září, kdy mají parazity. Já nechci jíst nic, u čeho bych si na takové věci musel dávat pozor. Tento muž si veze domů slaninu. To nebyl boží plán, jsou to mrchožrouti. Pamatuji si jednu říkanku z dětství. Malé prasátko šlo na trh. Malé prasátko zůstalo doma. Malé prasátko jedlo pečené hovězí. Podívejte, dokonce ani prase nebude jíst vepřové. Newsweek 6. září 1999. Uložil jsem si tento článek. Před pár lety jeden výživový odborník řekl, že slanina se technicky nedá považovat za maso. Nepatří do žádné potravinové skupiny. Je to pouze slaná, tučná, karcinogenní hmota plná dusičnanů. Víte, vždy dělají vepřovému masu reklamu, jako by to bylo bílé maso. To není bílé maso. Vepřové maso je plné larev a červů. Uvědomte si, že když si to koupíte na nějakém trhu, že nikdy nebylo očištěno z jatek. Víte, mám s tím zkušenost. Kdysi jsem podnikal s masem, poté, co jsem žil v jeskyni. Když jsem byl nahoře, cítil jsem se skutečně dobře. Žil jsem v horách, jedl hodně fazolí a rýže, zeleniny a jiné. Pak jsem se znovu přestěhoval do města. Nakonec jsem dostal práci. Vyvinulo se to divně, ale měl jsem práci. Prodával jsem stejky. Od člověka, který mě zaučoval, jsem se dozvěděl, kde je mám nakupovat. Pak jsem se rozhodl, že budu podnikat sám. Kupoval jsem kusy hovězího. Doma jsem měl mrazák. Sám jsem je naporcoval a pak je prodával. Vždy jsem nakupoval prvotřídní americké hovězí maso. Jednou jsem svému dodavateli řekl, můj zákazník žádá prvotřídní vepřové maso. On se zasmál a řekl, neseženeš prvotřídní vepřové. Jak to? Vždyť existuje prvotřídní hovězí. Nemají prvotřídní vepřové? On řekl, ne, tisknou se letáky, na kterých se píše, že to musíš skutečně dobře uvařit. Řekl, že ministerstvo zemědělství se děsí vepřového masa, protože si uvědomují, že má velké zdravotní riziko. To jsem se dozvěděl. A pak ještě něco.
Jedl jsem maso 3x denně. Nahoře v horách jsem žil zdravě a cítil se skvěle. Ale když jsem se vrátil zpátky do města, změnil jsem jídelníček. V té době jsem byl mladý, mohl jsem jíst skoro cokoliv. A nikdy jsem neměl dost, měl jsem pořád hlad. K snídani jsem měl třeba newyorský steak a vajíčka. K obědu T-bone steak a k večeři filé. Je zázrak, že jsem naživu, když jsem to dělal. Ale začal jsem se cítit zle. Říkám si, člověče, jsem nějaký malátní, nemám žádnou energii, necítím se tak dobře jako v horách. Postupně jsem si začal uvědomovat souvislosti. Dozvěděl jsem se to, co vám říkám v této přednášce. Přestal jsem jíst maso před 40 lety a nikdy se nevrátím zpátky. Cítím se teď mnohem lépe. Dobře. Lidé říkají, což pak nejsou lidé přizpůsobení, aby jedli maso? Vždyť Bůh nám dal tyto špičáky proto, abychom trhali, rvali a jedli maso. To je blud. Slýchávám ty nejdivnější věci. Tento fešák má špičáky také, mnohem větší než vaše. A je vegetarián. Vlastně některé z největších zvířat na světě, ne že by to byly naše vzory, sloni, hroši, jsou vegetariáni. Mají velké špičáky. Další věc. Podívejte se na trávicí systém zvířat. Třeba kráva, vegetarián, má trávicí systém, který zpracovává jídlo mnohem pomaleji. Pak je tu trávicí systém psa nebo kočky. Ty nemají ve střevech perforaci, kterou mají lidé a jiná vegetariánská zvířata. Byli jsme stvořeni jako vegetariáni. Budete prospívat mnohem lépe, když se budete držet Boží příručky. Něco dalšího k povšimnutí. Když se podíváte do Bible, všimněte si, jak dlouho žili lidé před potopou, kdy bylo daleko více vegetace. Mnohé bylo zničeno během potopy. Po potopě se pojídání masa stalo mnohem běžnějším a častějším. Podívejte na každého z této linie. Noé žil 950 let, Matuzalém 969 let, Set 912 let. A podívejte, jak se po potopě délka života začala snižovat. U Abrahama poklesla na 175 let a u Izáka na 180 let. Žil déle než jeho otec, protože jeho otec měl hodně manželek a Izák měl jen jednu. Pak se podíváme dál a vidíme Jákoba, myslím, že mu bylo 147. Josef měl 110 let. A pak král David, 70 let. David říká, všech dnů našich let je 70 a jestli je člověk při síle 80 s bolestmi a trápením, je to volný překlad. Tedy naše životy se drasticky změnily a myslím, že to souvisí se změnou lidské stravy. Mimochodem, někteří z vás si pamatují, že ve škole jsme museli číst knihu Ztracený obzor od Jamese Hiltona. Je to o lidech, kteří našli zázračné údolí Shangri-La v Himalájích, kde lidé žijí stovky let. V podstatě autor napsal tu knihu z části na základě pravdy. Jsou lidé, kteří žijí v Himalájích, Hunzové. Jsou to pěstitelé meruněk a jedí velmi málo masa. A v jejich údolí běžně najdete lidi žijící přes 100 let. Po celém světě se prokázalo, že stravování má své příčiny a následky. Ještě něco. Pokud to neřeknu teď, zapomenu na to. Nemám to v přednášce, ale můžete si to zjistit. Časopis National Geographic měl článek o modrých zónách. V něm se psalo, udělali jsme mnohaletý výzkum a zjistili jsme, že existují určité skupiny lidí, které v průměru žijí déle než jiní. Identifikovali 3 oblasti na světě, kde lidé žijí neobvykle dlouho. Mám na mysli skutečnou dlouhověkost. Napsali, že takoví lidé žijí na Sardinii ve Středozemním moři. Velmi běžně se dožívají 100 let. Lidé na Okinavě v Japonsku. A třetí skupinou byli adventisté 7. dne, kteří měli velikou enklávu v Loma Linda. Ale všimli si, že se to týká všech adventistů, kdekoliv se nacházeli. Částečně je to proto, že dodržují biblické zdravotní principy. To je skutečnost, přátelé, je to věda. Vyhledejte si to sami. Tedy mluvili jsme o savcích a co ryby? Jaké druhy ryb a mořských plodů jsou čisté? Ze všeho, co je ve vodě, jeste toto. Všechno ve vodě, v mořích i v potocích, co má ploutve a šupiny, to jeste. To jsou 2 kritéria, jako kopita a přežvíkávání, i zde jsou zapotřebí obě podmínky. Ploutve a šupiny. Žralok má ploutve, ale nemá šupiny. Jsou to mrchožrouti, neměli bychom je jíst. Opravdu zajímavé je, že námořnictvo zafinancovalo výzkum, aby vytvořili návod pro vojáky, aby se jim řídili v případě, že by byli sestřeleni. Mělo to být pro piloty nebo jiné vojáky.
Bylo to pravidlo, kterým se měli řídit, kdykoliv byli sestřeleni a byli by delší dobu v záchranném člunu, aby věděli, jakého mořského tvora mohou chytit a sníst, protože v záchranných člunech je rybářské vybavení. Měli seznam různých zvířat, které mají více toxinů a jiných věcí. Ten seznam byl tak dlouhý a velký, jako všechno, co dělá vláda. Vojenští důstojníci řekli autorům, podívejte, to jako očekáváte od vojáků, že si to všechno zapamatují? Potřebujeme jednoduché pravidlo, aby věděli, co můžou a co nemůžou jíst. Víte, s čím přišli za vaše milionové daně? Řekli, pokud to má ploutve a šupiny, je to pravděpodobně bezpečné k jídlu. To přece říká Bible, doslova. Dělali všechny výzkumy a řekli, wow, jak to Bůh všechno věděl. A všechno, co nemá ploutve a šupiny, ať v mořích či potocích, jakákoliv vodní havěť a cokoliv živého ve vodě, je pro vás hodné opovržení. Kdysi jsem rád jedl humra a krevetový koktejl. Potápil jsem se na Floridě, kde jsme jezdili. Nabodli jsme humra a sami jsme si ho uvařili. Řeknu vám, když jíte ocas humra s máslem, zrovna tak můžete požádat lékaře, aby vám podal infuzi cholesterolu, protože to je asi nejsilnější cholesterol, jaký existuje. Není to pro vás dobré. A k tomu tato zvířata jsou mrchožrouti. Kraby a humry se loví tak, že dáte něco rozkládajícího se do klece a spustíte to na dno. Jsou to takzvaní čističi dna. Plazí se a uklízí všechno, co spadne dolů. Z měkkýšů můžete získat spoustu nemocí. Kteří ptáci jsou nečistí? Dává nám Bůh nějaká pravidla nebo pokyny pro ptáky? Ano, v knize Levitikus 11, verších 15 a 16 je psáno. Všechny druhy havranů. Ti jsou skupině, která přenáší covid. Jsou to velmi chytří ptáci. A pštrosa, sovu, racka a sokoly všech druhů. Jsou pro vás nečisté, neměli bychom je jíst. Jsou to dravci, pojídači mršin. Jediní ptáci, kteří byli prohlášeni za čisté, jsou krmní ptáci. V Bibli se toto slovo nepoužívá, ale je psáno, že křepelky a technicky i holuby jsou čistí, takže lidé v New Yorku nebo v Římě nikdy nebudou umírat hlady. Tedy krmní ptáci jako slepice, krocan, tetřev, to jsou všechno drůbež, která zobe všude kolem a jedí semínka. Ano, jedí i nějaké červy a brouky, když musí. Tito ptáci jsou v té čisté kategorii, ti ostatní ptáci jsou nečistí. Ale budete na tom nejlépe, když nebudete jíst žádné maso. Jsou zákony o čistých a nečistých zvířatech součástí Mojžíšova obřadního zákona, který skončil na kříži? Slyším velmi často, jak lidé říkají, to je součást starého Mojžíšova zákona, to bylo pro Židy. Ale tohle Bible neříká. Podívejme se do Genesis 7. kapitoly. Bůh dal Noémovi pokyny, když nakládal zvířata do archy. Řekl, vejdi ty a celá tvá rodina do archy. Ze všech čistých zvířat vezmeš s sebou po 7 párech. A ze zvířat, která nejsou čistá, jeden pár. No a Bůh nikde Noémovi nevysvětluje, co je čisté a nečisté zvíře, protože předpokládá, že to ví. A teď zkouška pro posluchače. Kdo z vás je příbuzný Noého? Všichni. Jsou to jen Židé? Ne, jestliže Bůh učinil rozdíl mezi čistým a nečistým, pro Noého platí to i dnes. Všichni jsme jeho příbuzní. Galackým 6:7. Nemylte se, Bohu se nikdo nebude vysmívat. Co člověk zaseje, to také sklidí. Pokud zaséváme špatné jídlo, špatné množství do našeho systému, budeme sklízet důsledky. Karen a já máme přítelkyni, byla členkou naší církve. Už zemřela, ale bylo jí 111 let. Navštívili jsme ji. Byl jsem jejím kazatelem, žila ve stejném domě se svými sestrami a jejími manželi. Skutečně zbožná a celý svůj život byla vegetariánkou. Vzpomínám si, že jsem se ptal jejího švagra, jmenoval se Art. Jak to děláte, že jste tak staří a zdraví? Byli jsme u jídelního stolu a on řekl, jsou tři pravidla pro dlouhý život. Řekl, vstávej, když jsi ještě trochu unavený, přestaň jíst, když jsi ještě trochu hladový, přestaň mluvit, když ještě máš co říct. Řekl, když to budeš dělat, budeš mít dlouhý a úspěšný život. Říká Bůh, že jezení nečistého masa je vážné přestoupení? Ano, přátelé, Izajáš 66, verše 15 a 17. Neboť hle, Hospodin přijde s ohněm a jeho válečné vozy jako vichřice,
aby v rozlícení vylil svůj hněv. Ti, kteří se posvěcují a očisťují, jedí vepřové maso, věci hodné opovržení i myši. Všimněte si, že myši a prasata dává do stejné kategorie. Ti společně zaniknou, je Hospodinův výrok. Bůh říká, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého. Nejhanebnější věc, kterou mohl pohan udělat, bylo, že přinesl vepře do Božího chrámu. Někdo kdysi říkával, není vhodné přinášet vepřové kotlety na obřad bar mitzva. To by nebylo dobré. Další verš. Někdo ho může uvést v čase otázek. Zkusíme na to odpovědět. Neříká Bible, že všechno, co Bůh stvořil, je dobré a nemá se zavrhovat nic, co se přijímá s děkováním? Myslíte, že tento verš znamená, že můžete jíst všechno, co se plazí? Myslíte, že Bůh pro vás zamýšlel, abyste jedli netopíry a káně a sendviče se šváby? Samozřejmě, že ne. Je absurdní na to jen pomyslet, že byste jedli skunka. Myšlenka, že na základě tohoto verše byste měli jíst všechno, není v souladu s tím, co ten verš říká. Nikdy jsem se nesetkal s rodičem, který dítěti dovolí jíst všechno. Máme tady v publiku pár dětí. Děti, když se připravujete do školy a chystáte si svou snídani, posadíte se, vezmete si misku a dáte si na lupínky trochu cukru, nahoru si dáte zmrzlinu, pak si to ještě zalejete čokoládovým sirupem. Vaši rodiče řeknou, hej, co to děláš? A vy řeknete, neboj se, mami, tati. A začnete na to všechno dávat 2 nebo 3 lžíce cukru. Řeknou, to nemůžeš dělat. A vy řeknete, netrapte se, pomodlím se za to. Když se za to pomodlím, bude to požehnané. Žádný rodič by to neakceptoval. A přesto jsou křesťané, kteří si myslí, že Bůh odvrátí zrak a bude se chovat, jako by neexistovaly žádné následky toho, co jíme a pijeme. Nenechte se oklamat. Bohu se nikdo nebude posmívat, co zasejete. Ty to také sklidíte. Je to životní fakt. A co vidění Petra ve Skutcích v 10. kapitole? V tomto vidění Petr vysvětluje, že to nemá nic společného s jídlem. Říká vedoucím církve, Bůh mi ukázal, abych žádného člověka nepokládal za poskvrněného nebo nečistého. Neříká žádné prase, ale žádného člověka. Je řečeno, že nemáme nazývat žádného člověka nečistým. Nemá to nic společného s jídlem. Petr nikdy nic nesnědl z toho vidění. Skutky 10.28. Bůh mi ukázal, abych žádného člověka nepokládal za poskvrněného nebo nečistého. Rozhodně to nemá nic společného s jídlem. Bylo to jen vidění pro ilustraci. Můžete namítnout, kazateli Dagu, Bohu na tom až tak nezáleží, co jíme. Můžeme jíst cokoliv, co chceme, jestliže máme víru. Opravdu? Jak vstoupil hřích na tento svět? Nebylo to náhodou tím, že někdo snědl něco, co sníst neměl? Takže ano, záleží na tom. Jaké je dobré základní zdravotní pravidlo pro křesťany? Každý, kdo závodí, je ve všem zdrženlivý. Jsou 3 pravidla, když jde o jídlo a pití. Je to jako na semaforech. Červená, zelená, oranžová. Červená znamená co? Jenom to ověřuji. Stůj. Zelená? Klidně jeď. Oranžová? Pozor. Co by byl alkohol? Červená. Kdybyste si dali nějaký dezert, sušenku nebo 2? Oranžová. Hodně něčeho dobrého. Bible říká, že med je dobrý, ale nejez ho hodně. A pak zelená. To jsou ovoce, obiloviny, ořechy, zelenina. Měli bychom dělat dobré věci s mírou. Jsou biblické zdravotní principy stále praktické i dnes? Projdu s vámi seznam od písmena A do K, abych vám ukázal, jak praktické ty principy jsou. A zároveň si všimněte odkazů na biblický verš. Za A, karanténní procedury omezují nakažlivou nemoc. Známe to v dnešním světě? Tento obrázek jsem přichystal před několika měsíci předtím, než přišel COVID. Víte, jak zastavili Dýmějový mor? Tím, že si přečetli Mojžíšovi spisy o karanténě před nemocí. Za B. Pozůstatky lidského těla by měly být zahrabané. Víte, že toto jednoduché hygienické pravidlo dal Bůh? Byl jsem v mnoha zemích na světě, kde to pořád nepraktikují. Za C. Umývání těla a oblečení chrání před bacily. Také v Bibli se mluví o pravidelném umývání a čištění vašich věcí, aby byly čisté. Za D. Morální život chrání před pohlavními nemocemi. Zde jsou verše. Levitikus 18, přísloví 5, Koloským 3, 5, 6. Nechci rychle projít důležitost morálního života, aniž bych nepromluvil o epidemii v naší společnosti, o lidech, kteří jsou vystaveni nemorálním věcem na internetu. To ovlivňuje jejich zdraví, zdraví duševní a fyzické. Bůh chce, abyste nad tím zvítězili. Bible říká, blahoslavení čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. Za E. Neměl by se jíst živočišný tuk.
Je to v Bibli. Víte, nemoc se může přenést ze zvířete na zvíře skrze krev, skrze tuk a tkáň. Proč byste to do sebe přijímali? Nyní se zjišťuje, že lidé se stávají odolní na antibiotika, protože jedí maso, kdy farmáři vpichují hospodářským zvířatům tolik antibiotik, aby předešli jejich nemocím, že lidé si budují odolnost a obyčejná antibiotika už tak dobře nefungují. Další věc týkající se tuku. Myslím, že všichni vědí, co se děje. Tolik zdravotních problémů, rakovina, srdeční choroby, zúžení vašich krevních cév pochází z konzumace produktů, které jsou plné tuku. Za F. Nenávist a hořkost. Naše zdraví neovlivňuje jenom to, co jíte, ale i to, co jí vás. Nenávist a hořkost je škodlivé pro naše zdraví. Bible říká, že se potřebujeme naučit odpouštět, být pozitivní. Za G. Přejídání se je škodlivé. Přísloví 23. Polož si nůž na hrdlo, jestliže máš velkou chuť. To říká Bible. Co je záměrem jídla a pití? V knize Kazatel se říká, šťastná si země, hodují-li tvá knížata v pravý čas kvůli posilnění a ne kvůli popíjení. Ne pro nenasytnost, jíst určený k tomu čas. Zahá, naše těla potřebují vhodný odpočinek. Je důležité se v noci dobře vyspat. To hodně souvisí s vaším zdravím. Bůh ale také chce, abychom měli jeden den odpočinku. Mluvili jsme o důležitosti soboty a o zdravotních užitcích s tím spojených. Za I, důležitost práce. Je psáno, 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svoji práci. Bůh chce, abychom byli aktivní. Dal nám těla. Adam a Eva měli obdělávat a udržovat zahradu. Byli zaměstnaní prací. Dokonce i po pádu do hří Bůh řekl, budete pracovat potu své tváře, to bylo pro dobro člověka, takže potřebujeme být aktivní. Vaše těla zůstanou zdravá, když je budete používat, když je nepoužíváte, ztrácíte je. Za je. Pozitivní přístup je dobrý lék. Netravte všechen čas trápením se, buďte radostní, vězte, že Bůh vás miluje a žijte vírou. Bible říká, že křesťan by měl být radostnou a šťastnou osobou. Zaká. Zvyky rodičů často přeberou děti. V Biblii je řečeno, že děti někdy trpí do 3. a 4. pokolení kvůli příkladu rodičů. Takže to, co děláte, budou vaše děti často kopírovat, včetně vašich zdravotních návyků. Budou lidé zabíjet a jíst zvířata v nebi? Bible říká, nebudou páchat zlo a nebudou škodit na celé mé svaté hoře, praví Hospodin. Nejen, že my nebudeme zabíjet a jíst zvířata, ale ani oni se nebudou navzájem zabíjet. Už tam nebude žádná smrt. Slyšel jsem, že jedna z nejdůležitějších věcí, kterou lidé mohou udělat, aby pomohli zachovat životní prostředí a měli dostatek jídla pro lidi, je, kdyby lidé na celém světě přešli na vegetariánskou stravu. Víte, kolik jídla to pohltí, abyste udrželi dobytek a prasata naživu? Kolik to zabere vody, aby lidé měli maso, bylo by mnohem lepší, kdybyste to dali do země a nechali proměnit na vegetaci. Bible říká, a smrti již nebude. Tam už nebudeme zvířata jíst a zabíjet. Jak můžu provést stravovací a zdravotní změny, které se líbí Bohu? Já vím, přátelé, mluvili jsme o spoustě náročných věcech. Někteří si řeknete, jej, to je pěkně těžké, kazateli Dagu, jak to můžeme všechno udělat? Bez Boha nemůžete udělat nic. Řeknu vám to z vlastní zkušenosti. Než jsem se dozvěděl tyto informace, když jsem vyrůstal, pil jsem, kouřil jsem cigarety, bral jsem drogy, jedl jsem všechno ohavné a snášel jsem následky. Z Boží milosti a z jeho pomocí po troškách jsem mohl udělat tyto změny. A nyní se cítím mnohem lépe, protože žiji podle těchto principů. Mám hodně přátel, s kterými jsem vyrůstal, kteří se tyto věci nedozvěděli. Když se na ně teď dívám, vypadají, že jsou staří a uvědomuji si, že jsou v mém věku, ale vypadají tak kvůli životnímu stylu, který mají. Jak mohu provést tyto změny? Bible říká v Ezechiel 11, verších 18 až 20. Oni odstraní z ní všechny její ohavné modly. Musíme udělat nějaké změny a odstranit něco z našeho života. Bůh může chtít, abyste šli domů a měli nejen obrácené srdce, ale i vaši lednici a váš životní styl. Říká, dám jim jedno srdce a nového ducha vložím do vašeho nitra, aby žili podle mých ustanovení, zachovávali má nařízení a plnili je. Bůh chce, aby se vám dařilo dobře, chce vám žehnat.
Na začátku naší přednášky jsme četli prorockou knihu Daniel. Jak Daniel učinil tyto změny a Bůh ho poctil. Byl nejen 10krát moudřejší, ale žil i mnohem déle. Přežil několik králů. Bůh nám požehná delším, silnějším, bystřejším životem, pokud budeme následovat biblické principy. Jsou to praktické věci pro dobré zdraví. Ani jsem nestihl všechno říct. Doufám, že k tomu dostanu více otázek. Chci to nyní uzavřít modlitbou, aby vám Bůh pomohl udělat jakékoliv změny, které potřebujete udělat. Vaše zdraví bude působit na vaše mysl. Vaše mysl pochopí a ocení duchovní pravdu a bude to pro vás požehnáním. Otče v nebi, prosím, buď s každým, kdo nás nyní sleduje. A ti, kteří byli usvědčeni, že nepečují o své tělo, potěž je. Pomoz jim poznat, že jsi jim to ukázal, protože je miluješ. Chceš, aby provedli změny, aby se cítili lépe a aby lépe sloužili tobě i svým bližním. Prosím, Pane, požehnej jim, posilni je. Bože, všichni chceme vydat svá těla jako živou oběť. Prosíme, naplň náš chrám tvým duchem. Za to se modlíme ve jménu tvého syna Ježíše. Amen. Přátelé, neodcházejte daleko, budeme zpátky asi za 2 minuty a odpovíme na vaše biblické dotazy. Chcete znát Boží plán pro náš rozbitý svět, jak je zjeven v biblických proroctvích? Potřebujete praktická a důvěryhodná řešení svých největších problémů? Nové biblické studijní příručky od Amazing Facts přinášejí 27 biblických tematických lekcí s krásnou grafikou a přímými odpověďmi, které jsou poučné, povzbudivé a snadno pochopitelné. Každá studijní příručka vás krok za krokem dovede k relevantním biblickým odpovědím na nejdůležitější otázky vašeho života. Jak mohu mít lepší zdraví a vztahy? Kdy a jak přijde Ježíš znovu? A mnoho dalších. Nenechávejte budoucnost náhodě. Proměňte svůj život pomocí biblických pravd ze studijních příruček od Amazing Facts. Objednejte si kompletní sadu ještě dnes na stránkách afbookstore.com nebo zavolejte na naše telefonní číslo. Zdravím vás, přátelé. Vítáme vás zpět u úžasného dobrodružství, ale je to úžasný program Zjevení pro dnešek. Měli jsme program pro děti zvaný Úžasné dobrodružství. Jsme vděční za vaše biblické dotazy. Přichází nám skvělé otázky. Kazateli Dagu, téma, o kterém si mluvil, je vždy zajímavé. Máme hodně praktických dotazů, které lidé pokládají. Budeme se snažit odpovědět na co nejvíce z nich. Takže naše první otázka dnes večer zní: 1. Timoteovi 4:4 říká, všechno, co Bůh stvořil, je dobré a nemá se zavrhovat nic. Můžete to vysvětlit? Myslím, že ano. Podívejme se do 1. Timoteovi 4. kapitoly. Přečtu vám to v kontextu. Čtu 1. Timoteovu 4. kapitolu, verš 1. Duch výslovně praví, že v posledních dobách někteří odstoupí od víry, přidržujíce se bludných duchů a učení démonů, těch, kteří v pokrytectví mluví lež a mají vypálené znamení na vlastním svědomí. Zabraňují lidem ženit se a nařizují jim zdržovat se pokrmů, které Bůh stvořil k požívání s děkováním těm, kdo věří a poznali pravdu. Tady se říká, že tato skupina zaprvé mluví proti manželství. Existuje církev, která říká, že její kněží a papež by se neměli ženit. Říkají, že některé věci byste neměli jíst v pátek. To nemá nic společného s tím, že byste neměli jíst nečistý pokrm, protože je řečeno, že přikazují zdržovat se pokrmů, které Bůh stvořil k požívání. To znamená, že některé pokrmy nejsou stvořené k požívání, to se nepopírá. Pak říká, neboť všechno, co Bůh stvořil, je dobré a nemá se zavrhovat nic, co se přijímá s děkováním, vždyť je to posvěceno Božím slovem a modlitbou. Řekl, tato stvoření, která jsou posvěcena slovem Božím, jsou v pořádku. A řekli jsme vám, která to jsou. Tedy není problém, pokud jíte zvířata, která Bůh označil za čistá. Pokud jíte pokrmy, které jsou nečisté, pak nejsou posvěcené Božím slovem. Dobře, máme další otázku. Římanům kapitola 14, verš 3, 14 a 20 říká, ten, kdo jí, nechť nezlehčuje toho, kdo nejí. Nic není nečisté samo v sobě, všechno je čisté. Můžete to vysvětlit? Ano, tento verš je podobný jako ten předchozí, který jsme četli. Je třeba porozumět, o co se jednalo v biblických dobách.
Židovští křesťané měli problém s pohanskými křesťany, kteří jedli jídlo poražené a porcováno na římských nebo řeckých tržištích. Kdysi dávno uctívali všechny pohanské bohy a před porážkou zvířete, když už viděli, že zemře, řekli si, obětujme je a získejme přízeň. Měli tam vždy modly. Uctívali modlu Jupitera, jednoho z různých bohů. Porazili zvíře a pomodlili se. Když Židé šli na trh, řekli si, nemůžeme to jíst, protože to bylo obětováno pohanskému bohu a tímto bychom se podíleli na uctívání toho boha. Pavel řekl, podívejte, pokud je vaše víra slabá, tak jeste jen zeleninu a nejeste to. Ale on mluví o konzumaci čistých zvířat, kozu nebo kuře nebo krávu nebo cokoliv, co porazili. To nemá nic společného se schválením, aby jedli cokoliv. Říká, jen protože to bylo poraženo na pohanském tržišti, se nepohoršujte. První Korinským Pavel říká, jeste, co bylo prodáno na jatkách a pro svědomí se na nic neptejte. Neříkejte, obětovali jste to Bohu? Snězte to, pomodlete se a bude to v pořádku. Spor byl tehdy, zda jíst nebo nejíst věci z veřejných tržišť, které mohly být obětované pohanskému Bohu. A říká, nesuď svého bratra, pokud to dělá, jestliže je tvoje víra slabá. Dovolte, abych to ilustroval na příkladu, jak to funguje. Mám rád asijskou kuchyni, často chodím do asijské restaurace a někdy tam mají sochu Budhy nebo pagodu a pálí kadidlo Budhovi. Já nejsem buddhista. Oni jsou možná buddhisté. To, že mají v restauraci sošku Budhy, mě vůbec netrápí. Užívám si to jídlo. Nevnímám, že bych obětoval své náboženství. Pokud bych šel s přítelem, který řekne, nemůžeme tady jíst, je tu Budha. Řeknu, dobrá, půjdeme někam jinam, třeba něčí víra je slabá a nechtějí to dělat, protože vnímají, jako by podporovali buddhismus. Pavel řekl, jestli je tvá víra slabá, jestli to nemůžeš dělat kvůli víře, tak to nedělej. O tom on mluví. OK, velmi dobře. Máme ještě jednu otázku na obrazovce. Nestačí pouze milovat Boha a ne se znepokojovat božími zdravotními zákony? Nuže, naši lásku k Bohu projevíme tak, že budeme pečovat o jeho vlastnictví. A to je vaše tělo. Jestliže milujete Boha, proč byste chtěli dělat něco, co vám škodí? Pokud jste rodič, tak milujete svoje děti. Staráte se o to, jak vaše děti žijí, dbáte o jejich zdraví, pečujete o ně, protože je milujete. Bůh vás miluje, proto se o vás stará. A pokud ho milujete, budete se také starat a následovat ho. To nejsou jen biblické záležitosti, ale i vědecká fakta. Zvířata, o kterých jsme mluvili jako o nečistých, tak podle vědy jsou více toxické. Konzumace krve, tuku a toho, co Bible zakazuje, a je to také v Novém zákoně, může přenášet choroby. Důležitost pohybu, čisté vody, slunce a další, to jsou praktické rady pro zdraví. Dobrá, jsi připravený na další otázky, které k nám přichází? Ano. Máme další biblický dotaz nebo další biblický verš. Můžete vysvětlit verš Koloským 2.16, který říká, ať vás tedy nikdo nesoudí pro pokrm a pro nápoj nebo kvůli svátku, novoluní nebo sobotám. Koloským 2.16. Ano, začneme tím, že si přečteme verš 14. A vymazal rukou psaný záznam ustanovení, který byl proti nám. Tady musíme začít. Pavel mluví o ustanoveních, které byly proti nim. V 5. a 2. knize Mojžíšově se říká, že Mojžíšovi obřadní zákony byly napsané na papír a Bible nám hovoří, že byly položené vedle truhly smlouvy, aby svědčily proti lidem. Není to 10 přikázání. A tak říká, proto ať vás nikdo nesoudí pro pokrm a pro nápoj, nebo kvůli svátku, novoluní, nebo sobotám. Všimněte si sobotám. Nemluví o týdenní sobotě, má na mysli výroční soboty, každoroční svátky, které přišly po pádu do hříchu. Říká, ať vás nikdo nesoudí pro pokrm a nápoj, pojednává o obětování jídla a nápojů. Tedy židovští křesťané se snažili o to, aby nově obrácení pohané vykonávali některé obřadní zákony. Ale Pavel říká, všechno to je přibito na kříž. 10 přikázání a ani zdravotní zákony nebyly přibity na kříž. V Biblii je hodně zákonů, které dávají smysl. Když osel tvého souseda zabloudí, přiveď ho zpátky. Je to občanský zákon, ale i dnes je to dobrý princip a zdravotní zákony. Žaludek a trávící systém žida se ničím neliší od trávícího systému kohokoliv jiného. Budete mít z toho užitek. Mimochodem, myslím, že židovský národ v dějinách předvedl, že má dost dobrou průměrnou délku života. Kdybyste zkoumali ortodoxní židy, žijí déle, než je průměr.
OK, velmi dobře. Děkuji. Pojďme k další otázce. Je to zajímavý dotaz. Exodus, kapitola 20, druhé přikázání zní: protože já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, jsem Bůh žárlivý, který s trestem navštěvují vínu otců na synech i na třetí a na čtvrté generaci. Otázka zní, kde jsme v té třetí a čtvrté generaci? Můžete vysvětlit, co to znamená? Ano, to je velmi dobré. Za prvé, pamatujte, že Bible se velmi jasně vyjadřuje, že Bůh netrestá dítě za hříchy rodičů. A Bůh také netrestá rodiče za hříchy dítěte. Myslím, že je to v Ezechieli kapitola 18. Spravedlnost spravedlivého bude na něm a bezbožnost bezbožných bude na nich. Pak ale říká, že bude trestat do třetí a čtvrté generace ty, kteří ho nenávidí. Není to proto, že by Bůh svévolně trestal potomky. Je to proto, že rodiče předávají dětem své chování. Někdy mluvím s lidmi, kteří bojují se špatným zdravím a říkají, mám to po svých rodičích. A já říkám, zdědil jsi špatné zdraví? Nebo zlé návyky a stravovací způsoby, které ti způsobují špatné zdraví? Tedy někdy jsou způsoby chování rodičů kopírované dětmi a to může pokračovat po dvě nebo tři generace. Dobře, velmi dobře. Tady je další. Je kachna považována za nečistou? A pak druhá část. Existuje nějaký hmyz, který je pokládán za čistý? Myslím, že člověk, který se táže, musí něco vědět o hmyzu. Bible praví, že Jan Křtitel jedl kobylky a divoký med. Zda jedl saranče nebo ne, to si nejsem jistý. Existuje i svatojánský chléb. Mohlo by se jednat o stejné slovo. Je to jako karobový lusk. Totiž saranče jsou sezonní. A je pro mě složité představit si Jana Křtitele s kobylčími nohami mezi zuby. Každopádně kobylky jsou technicky čisté. Existují určité druhy hmyzu jako kobylky, které se jí. Jsou to z velké části vegetariány. Myslím, že je jedí v Africe, že? Na některých místech ano. Ano, ale k první části této otázky. Jaká byla první část dotazu? Kachna. Je čistá? Aha, ne, kachny jsou nečisté. Kachny nejsou v kategorii krmných ptáků, jsou ve stejné kategorii jako labuť. Myslím, že labuť je konkrétně zmíněna v zákonech ve třetí knize Mojžíšově. OK, máme tady další dotaz. Co Matouš 15.11, kde se zdá, že Ježíš naznačuje, že všechno jídlo je čisté. Takže Matouš 15.11. Dobře. Člověka neznečišťuje to, co vchází do úst, nýbrž člověka znečišťuje to, co z úst vychází. Mimochodem, pokud to čtete v novém mezinárodním překladu NIV, vsunuli tam výrok, který není v originále, a ten říká, že Ježíš označil všechno za čisté. Je to minimálně v Evangeliu Marka. Ježíš tady nemluví o jezení nějakého konkrétního pokrmu. Dohadují se tady, zda se může jíst rukama, které nebyly ceremoniálně umyté. Víte, často jsem používal tento argument při rozmlouvání s Bohem, když jsem kouřil. Přišel jsem k Pánu, byl jsem usvědčen, že chce, abych přestal kouřit, ale já jsem řekl, Bože, přímo tady je řečeno, že neposkvrňuje to, co vchází do úst, takže můžu dále kouřit. A Bůh ke mně promlouval a řekl mi, ano, ale pokud to, co vchází do tvých úst, ovlivňuje to, co z tvých úst vychází, pak to znečišťuje. Ježíš tím to neříká, že na základě toho mohou jíst cokoliv. Všimněte si, Ježíš to řekl v Evangeliu Matouše a za 3,5 roku měl Petr vidění. Řekl, pane, nikdy jsem nejedl nic poskvrněného a nečistého. Kdyby Ježíš řekl učedníkům, že mohou jíst cokoliv, tak proč potom Petr stále nejedl nic nečistého ve Skutcích 10. kapitole? Takže Ježíš neučí, že můžeme jíst cokoliv. Správně, myslím, že v té době šlo o spor jezení s neumytýma rukama, obřadní umývání rukou. Ano, není zmíněné žádné konkrétní jídlo. Pořádku, zde je další otázka. Co si myslíte o pandemii, které nyní čelíme? Myslíte, že by to pro nás mohlo být varování? Víte, Ježíš říká v Matoušovi 24, že jedno z mnoha znamení posledních dnů budou nákazy. Ježíš používá slovo mory a tohle je mor. Určitě to není ten nejsmrtelnější mor v historii. Myslím si, že vláda má potíže s tím, aby přinutila lidi k omezování určitých aktivit, protože lidé si uvědomují, že je to vážné, ale není to tak nebezpečné jako dýmějový mor nebo jako španělská chřipka. Je to někde uprostřed. Pokud jsou lidé v rizikové skupině a nakazí se, může to být velmi vážné.
Myslím, že je to znamení. Za prvé ukazuje nám to, jak rychle jsou lidé připravení se vzdát svých svobod a práv kvůli vládním nařízením. Pomáhá nám to představit si, jak rychle a lehce se to může stát v budoucnosti na základě náboženských zákonů. V zájmu veřejného dobra můžete prodat téměř cokoliv. Další věcí je, že se může objevit mnohem smrtelnější pandémie, která může zasáhnout planetu. Pokud dostaneme něco jako španělskou chřipku, podívejte, jakou zkázu to může způsobit, než se nalezne vakcína. Nebo může dojít k dalšímu dýmějovému moru, nebo vypukne ebola, nebo cholera. Všechny tyto nemoci mohou způsobit problémy. Ale víte co? Držte se zdravotních principů, o kterých jsme mluvili dnes večer, a vaše zdraví se výrazně zlepší. Rozhodně ano. OK, další otázka. Je příležitostné pití sklenky červeného vína špatné? Víte, vždy jsem se divil, proč mi můj otec říkal, abych přestal kouřit trávu, když on pil každý večer martiny. Když vaše dítě přijde domů s trochou kokainu, bude to v pořádku? Vždyť více lidí umírá kvůli alkoholu než kvůli kokainu, nebo s trochou heroinu. Více lidí umírá kvůli alkoholu než kvůli heroinu. Tedy pokud si říkáte, dám si to jen jednou za měsíc, zvažte, jestli byste chtěli, aby vaše dítě dělalo něco smrtelné nebo návykové. Ano, vím, lidé řeknou, ale to je tak příjemné jen pro uvolnění. Přátelé, pil jsem víno. Vím, jak se člověk cítí, rozumím. Ale uvědomuji si, že z lásky k mým bližním nechci dělat nic, co by způsobilo pád mého bližního. Řeknu vám krátký příběh, koukám na hodiny, snad ještě mám trochu času. Býval jsem kazatelem ve sboru v indiánské rezervaci. Mnozí vědí, že američtí indiáni jsou více náchylní k alkoholismu. Je to velmi vážné. Alkoholismus už zničil hodně z jejich kultury. Kdyby si moji členové mysleli, že kazatel Doug pije sklenici vína týdně, mohli by mi říct, on pije. Já bych to mohl mít pod kontrolou, ale oni ne. Svým příkladem bych mohl zničit jejich životy. Takže nedělejte nic, co může způsobit pád vašeho bratra. Nemusíte, tak proč byste si zahrávali s něčím smrtelným? Je to jako ruská ruleta. Dobrá, máme další dotaz. Bible říká, že Ježíš změnil vodu ve víno. Proč říkáte, že Ježíš změnil vodu v hroznovou šťávu? Řecké slovo pro víno je oinos a to stejné slovo se používá pro hroznovou šťávu. Slovo hroznová šťáva se nepoužívalo. Bible o tom jasně mluví u Izajáše 65:8, kde říká, jako když se najde v hroznu víno a řekne se, není čo, protože je v něm požehnání. Bible říká, že dokonce trsy hrozna, když je vytlačí, jsou víno. Nazývá to vínem. Slova víno a hroznová šťáva jsou zaměnitelné. Když udělali hroznovou šťávu z první úrody, vložili ji do kožených pytlíků. Ježíš řekl, nedáváte nové víno, což je hroznová šťáva, do starých pytlů, protože fermentace v pytlíku rychle sfermentuje novou hroznovou šťávu a pytlíky se roztáhnou a prasknou. Ježíš to v tom prohlášení řekl zcela jasně, že je rozdíl mezi hroznovou šťávou a fermentovaným vínem. Na svatbě Ježíš udělal nové víno, udělal to nejlepší. V pořádku, zde je zajímavá otázka. Co pátá Mojžíšova 12, verš 15, můžete to vysvětlit? Přečtu ten text, mám ho tady. Pátá Mojžíšova 12, verš 15. Kdykoliv zatoužíš, můžeš zabíjet a jíst maso ve všech tvých branách podle požehnání Hospodina, tvého Boha, které ti dal. Nečistý i čistý smí z toho jíst jako z gazely či z jelena. Ano, určití lidé měli nějakou nečistotu. Bible říká, že nečistá nebyla jen zvířata. Můžete udělat něco, co může znečistit i vás. Mohla to být třeba účast na pohřbu, mohli jste být nečistí. Nebo jste mohli mít nějakou nákazu na kůži a kněz prohlásil, že jste nečistí. Ale během svátku řekli, že čistý i nečistý mohou z toho jíst. To neznamenalo, že můžete jíst nečistá zvířata. Zde je řečeno, že i když někdo trpěl obřadnou nečistotou. Zrovna jsme mluvili o umývání rukou. Když David šel pro nějaké věci do chrámu a kněží mu dali svatý chléb, zeptali se Davida, jsi čistý? Jsi ty a tví mládenci čistí? Na to se ho tázali a on odpověděl, ano jsme. Mojžíš tedy říká, že pokud se chcete účastnit svátku, tak můžete zabít a jíst čistá zvířata. A účastnit se může jak čistý, tak i nečistý člověk. V pořádku, tento člověk se ptá, jestliže obřadní zákon byl ukončen na kříži, nezahrnuje to také čisté a nečisté pokrmy?
Víte, to je dobrá otázka. Rozdíl však je v tom, že obřadní zákon vychází ze svatyně a jejich služeb a byl napsán Mojžíšem po exodu. Tehdy byl napsán Levitikus a tyto knihy. Zákon o čistém a nečistém a zdravotní zákony jdou zpátky do Genesis. Byl dán pro celé lidstvo. Jen pomyslete, jak jsou tyto zdravotní zákony praktické. Obřadní a zdravotní zákony jsou dvě různé věci. Obřadní zákony jsou například obřízka, obětování beránků, obětování v chrámu. Zdravotní zákony byly praktické zdravotní zákony, které platí i dnes. Ano, to rozdělení mezi čistými a nečistými zvířaty muselo platit úplně od začátku, protože lidé nemohli obětovat nečisté zvíře. Muselo to být čisté zvíře, takže už od začátku v dobách Genesis museli znát, co je čisté a nečisté. Ano, když Abel přinesl svou oběť, musel vědět, co bylo čisté. Je psáno, že přinesl z prvorozených ze svého stáda beránka a ten byl čistý. Dobře, další dotaz. Co je to pozdní déšť a jak poznám, zda ho obdržím? Dobrá otázka. Pozdní déšť je termín, který najdete v Bibli. Je to duchovní označení pro vylití Ducha Svatého v posledních dnech. Je to také farmářský pojem v židovském hospodářství. Tehdy neměli umělé zavlažování a tak se obvykle modlili za takzvaný jarní nebo ranný déšť, který způsobil klíčení semínka, a pak měli pozdní déšť, který způsobil dozrání před sklizní. Letnice byly přirovnané k rannímu dešti, kdy Bůh vylil ducha. Semeno Ježíšova evangelia vyrostlo ve velkou církev. Nyní před sklizní, kdy je Ježíš ve zjevení zobrazen, jak sklízí zemi, se modlíme za pozdní dešť a za vylití ducha, za opětovnou moc jako o letnicích, abychom připravili svět na druhý příchod. Evangelium poroste s velkou mocí. Dobrá, máme další dotaz. Proč Bible říká, že Daniel a jeho přátelé vypadali více přitile než jiní chlapci, kteří jedli nezdravé jídlo? Ano, hodně lidí říká, nevím, zda chci jíst Danielovu stravu, protože nechci být přitile. Mějte na paměti, že oni prožili obležení Jeruzaléma. Daniel a jeho přátelé byli zajatí. Prošli dlouhý kus cesty, pravděpodobně byli vychrtlí a hubení a chtěli zdravou stravou přibrat na váze. A tedy Daniel a jeho přátelé tím, že jedli nejlepší stravu, kterou jim Bůh poskytl, začali vypadat lépe a přitile. Tento výraz znamená, že začali zesilovat, pravděpodobně vypadali trochu jako váleční zajatci, když dorazili do Babylonu. Začali prokazovat více znaků zdraví, obratnosti, pružnosti v chůzi. OK, kazateli Dagu, zde je další otázka. 1. Samuelova 31 říká, Saul vzal meč a padl na něj. A 2. Samuelova říká, že ho zabil Amalechita. Co je správně? Nože, později se dozvídáme, že Amalechita chtěl získat od Davida odměnu a tak lhal. Řekl, zabil jsem krále tvého nepřítele. Přišel na bojiště a viděl, že Saul padl na meč. Chtěl získat přízeň. Myslel si, že protože se Saul snažil Davida zabít, bude David šťastný. Přinesl Saulovu korunu a náramek, dal to Davidovi a řekl, byl těžce zraněn a prosil mě, abych ho zabil a já to udělal. Mohl z bojiště vidět, že Saul padl na svůj meč. Chtěl získat přízeň, ale úplně špatně pochopil David. Byl to Davidův tchán a řekl, zabil jsem Božího pomazaného a tvého tchána. A David toho Amalechitu zabil. Lhal, snažil se získat odměnu. Velmi dobře. Znovu vám chceme poděkovat za všechny skvělé dotazy, které jste poslali. Chci vám připomenout naši nabídku knihy zdarma s názvem Pohoda a zdraví. Pokud chcete, můžete si o ní zažádat na e-mailu knihy@zjeveniprodnesek.cz, který je pod videem, nebo vyplňte formulář na stránkách zjeveniprodnesek.cz a kniha vám bude zaslána poštou. Tato kniha je k dispozici také ke stažení v PDF. Kazateli Dagu, náš program se pomalu chýlí ke konci, ale mohli bychom něco říct o tématech, o kterých budeme mluvit příště. Nakonec máme připravené velmi důležité přednášky. Ano, máme ještě dvě velmi důležité přednášky. To nejlepší jsme si nechali nakonec. Ve světle biblických proroctví a toho, co se děje, budeme hovořit o tom, jak se můžeme připravit na Ježíšův brzký příchod. Nenechte si ujít příští přednášku ve čtvrtek. Ano, těšíme se na vás.